Zdar lidi, tady Doč a dneska mám pro vás opravdovou lahůdku, a to otvírání army setu Black Templářů. Warhammer mě lákal už nějakou dobu, takže konečně jsem se do něj vrhnul. Pro ty z vás, kdo neví, co to je, tak je to vlastně wargaming, kdy vy sbíráte různé miniatury vojáků, tanků, strojů a dalšího vybavení, z kterých si sestavíte armádu a s tou armádou můžete bojovat proti něčí jiné armádě, který si sestavil úplně jiným stylem. A vlastně může tam mít úplně jinou rasu, než máte vy, protože těch armád je opravdu velké množství v tom Warhammeru. Tak, ukážeme vám tenhle ten army set, který mě zlákal právě že nejvíc, protože tam jsou opravdu úžasné modely. Moje ségra mi bude asistovat a hned vám ukáže tím, že otočí bednu, co tam vlastně všechno je. Všechny ty modely, tak když se na ně podíváte v té bedně, tak uvidíte, že už jsou vlastně nakreslen, sestaven a tak. V tomhle případě tak vy si je budete muset nejdřív sestavit a potom i nabarvit. Jo, není to tak, že se podíváte zezadu na tu bednu a jenom nice, takže tohle všechno tam je, když to rozbalím. Ne, bohužel, jakmile za chvíli uvidíte, je to trochu jinak a budete si s tím muset dát mnohem víc práce. Tak, Bára to teď profesionálně otevře. Jo, a tenhle army box set je skvělý tím, že tam dávali perfektní ilustrace. Například tady ta ilustrace, tak je naprosto úžasná. Celkově mě ten vibe Black Templářů hrozně moc láká, no. A jsem moc rád, že vlastně tu krabici udělali tímhletím stylem a můžu to mít třeba někde vystaven a předtím vlastně tu armádu. Tak, teď to Bára otevře. Jo, těch armád je opravdu velké množství, takže když se vlastně do toho Warhammeru ponoříte a začnete zjišťovat co a jak, každý si tam najde svoje, jo. Můžou tam být prostě supermutanti různého druhu, démoni, nebo případně standardní vojáci, který proti takovým supermutantům a démonům bojují. Tady už vidíte, jak to bude vypadat, když bednu otevřete. Budete tady mít spoustu těchhletěch umělohmotných věcí, na kterých budete mít vaše modely. Budete tady mít i vlastně v tomhle případě karty, který vám ukáže Bára. Což, kde jsou vaše strategie a různé další pravidla. Tyhle ty karty nejsou úplně nutné, ale je moc pěkný, že tady byly jako bonus a vypadají hodně sexy a to je nejdůležitější. No a teď už vám postupně ukážeme všechny ty modely, které tam jsou takhle naskládané. Prvně začneme tím malým a ukážeme vám, že vlastně takhle vypadá ten Emperor's Champion, kterýho jste mohli vidět na tom obalu. Nejdřív ho máte prostě takhle vyskládaného a vy si musíte ty modely vystříhat, očistit, slepit a jakmile to uděláte, tak potom nabarvit a až pak jste plně připraven. S největší pravděpodobností vaše modely nebudou vypadat hned tak jako na krabici, ale je dobrý, že vlastně si můžete ty modely barvit podle sebe a můžete tam mít určitý stupeň kreativity a můžete si to prostě udělat komplet, jak vy budete chtít. Tak, Bára vám ukáže další model a to vypadá, že je Marshall. Tenhle ten týpek, tak si můžete všimnout, že tam má nalevo meč a zároveň sekeru. U spoustu těch modelů tak máte možnost vlastně sestavit ten model více způsoby. Každá ta zbraň tak má svoje statistiky, takže když budete používat meč, bude mít jinou statistiku než třeba ta sekera. Je dobrý se vlastně tohleto všechno zjistit v kodexu nebo přes různé stránky a aplikace, abyste věděli, když to stavíte, co vlastně chcete. Samozřejmě nemusíte se podle toho řídit, protože
Pokud to budete chtít mít třeba jenom na výstavu a ty modely si vystavit, tak si tam dáte to, co se vám líbí nejvíc. Ale pokud budete chtít potom třeba nějak kompetitivně se snažit na nějakých různých turnajích a tak, tak jsou většinou pravidla, že máte to, co je vidět. Takže pokud máte sekeru, nemůžete říct, jo, mimochodem tohle je meč. Nebo pokud máte pistol, nemůžete říct, jo, mimochodem tohle je plamenomet. Takže Bára zatím dá ty modely, které už jsme viděli, trochu bokem. A teď se podíváme vlastně na další. A tohle vypadá, že už je Redemptor Dreadnought. Vypadá opravdu, jako tady nevypadá nějak zvlášť, protože zatím je, jsou to jenom umělohmotný kusy, ale je to úžasný model se spoustu zbraněma. Nahoře tak tam máte vlastně plazmovou nějakou pušku, potom nějaký rotačáky, další věci, melta zbraně, no, nebo teď si nejsem jistý, jestli zrovna tenhle má meltu, no každopádně má toho požehnaně a je to fakt skvělý model, s kterým si opravdu můžete vyhrát, protože má dost komponentů a je to zábavný jak na skládání, tak na barvení. Tak, budeme pokračovat dál a mám takový pocit, že ještě uvidíme docela dost z toho Dreadnoughtu. Tady si myslím, že je jeho další sprů. A trochu... Tak, tady to máme z druhé strany, takže Bára to ještě bude muset otočit, ať vidíme zase ty komponenty. Vidíte, že tady prostě má všechny ty ramena, zahnutý věci, různé trubky, všechno. Jo, když to máme kolem a kolem, jenom tohle, tak sestavit vám bude trvat docela dost dlouho. Celkově tohle hobby je docela náročnější, co se týče financí, ale když si tak nějak spočítáte, co všechno s tím budete moct dělat a jak to bude všechno probíhat, tak vám to vyjde na docela solidní cenu. Takže jedeme dál. A tady už si myslím, že bychom měli mít naše templáře. Jak vidíte, je tady toho opravdu spoustu. A vidíte tady všude jejich nárameníky, boty, nohy, zbraně, jo? Mají tu různé meltagany, mají tu meče, takový motorový, jo? S motorovou pilkou, takže ty jsou velmi příjemný. No a prostě máte tady opravdu velké množství těch komponentů a velké množství výzbroje, který tam můžete dávat. Všechno tohleto, jak jsem řekl, tak má vlastní statistiky, takže vy se budete muset rozhodnout právě podle toho, jestli chcete mít ty statistiky lepší, nebo jestli chcete mít ten vizuál lepší. Samozřejmě, když hrajete s kamarádem, tak můžete říct, hele, mimochodem tohle je tohle a tohle je tamto a on to jako bude brát, ale kdybyste byli na nějakých turnajích nebo hráli s nějakým člověkem, který je na to ujetej, tak vám řekne, že prostě tak to nejde a že máte smůlu, bla, bla, bla. Takže je to takový s těma zbraněma, že to musíte promyslet. Ale samozřejmě spoustu věcí tak můžete případně i zmagnetizovat. To znamená, že vlastně místo toho, abyste to tam přilepili napevno, tak můžete tam přilepit magnety a těma magnetama můžou ty zbraně držet a vy je pak můžete různě měnit. Tak, tady máte další set z těch templářů, jak vidíte, tyhle ty dvě celé desky plastu, tak jsou vlastně 10 vojáků, jo? Takže všechno to jenom vystříhat, očistit, slepit, bude trvat docela dlouho, ale potom ten výsledek za to stojí, protože to vypadá opravdu sexy. No a tady jsou ještě další bonusové věci, které v této krabici byly. Jsou to takové malé arty. Nejdřív vem ten art samostatně. Tak, tady vidíte obrázek Black Templářů. Vypadá skvostně. A vlastně mám pocit, že i z druhé strany, takže když ho Bára otočí, tak vidíte, že tady máte vlastně další. Je to jenom takový něco navíc, jako dřív bylo, když jste si koupili nějakou dobrou hru, že byl i dobrý manuál nebo případně mapa, tak tady v tomhletom setu dostanete zrovna tenhle pěkný obrázek. No a potom tady už máme finální věci, a to kodex templářů, kde vlastně má stejný art, jako byl na té krabici. Normálně má ten art, co byl na tom obrázku před chvílí, ten fialový. A tenhle ten kodex
tak je vlastně knížka, v které vidíte všechny vaše charaktery, můžete se dozvědět o lorku těch postav, můžete se dozvědět něco víc o celkový té armádě a vlastně je tam úplně všechno, co potřebujete ohledně přesně té armády, kterou máte. Já mám Space Mariny, což vlastně bych potřeboval ještě jiný kodex přímo na ně, ale tohle je suplement k ním, který vlastně ukazuje specificky Black Templáře a všechno ohledně nich. No a tohle už je poslední věc a tady ta věc je plná různých znaků templářů, štítů, řetězů, prostě všeho možného. A to funguje tak, že vy to vyříznete, namočíte to, může to být buď vodou nebo přes různé speciální roztoky, které vám s tím pomůžou, a tuhle tu věc potom přenesete na váš model. Když už ho máte namalovaný a nechcete se dělat s nějakým křížem, protože se vám třeba třesou ruce nebo prostě je to náročný a otravný, tak si můžete tenhle ten kříž tam sjet, což je ještě náročnější a otravnější, a budete ho tam mít, aniž byste ho kreslili. No a to si myslím, že je plus minus všechno z té krabice. Támhle ještě pod těma kartama tak jsou podstavce, z toho nic moc neuvidíte, ale na tomhle tom vlastně vaše modely stojí. Nesmíme samozřejmě opomenout, že nemusí stát jenom na této černé desce, ale můžete si ji vytvořit jak chcete. Jo? Můžete si tam dát vteřinový lepidlo, posypat to pískem, potom to přebarvit a můžete si tyhle bejsky upravit podle svýho, stejně jako ty modely. Je to hodně o kreativitě, můžete s tím udělat šílené věci, může to vypadat jako blití, může to vypadat prostě dle vašich možností, skillu, ale samozřejmě nejdůležitější je na tom právě to, že se bavíte a že to děláte tak, jak vy chcete. Takže když budete chtít, aby vypadaly určitým způsobem, tak prostě budou vypadat určitým způsobem. Když se budete snažit, aby vypadaly přesně jako na krabici, můžete to taky udělat a všechno to docílíte jenom tím, že se snažíte a vlastně pokračujete v tomhletom hobby dál. Tak, to by bylo všechno, doufám, že se vám opening líbil. Pokud video bude mít úspěch a budete mít o tohle zájem, můžu vám potom ukázat, jak ty templáři vypadají poskládaný. Bára vám ještě může ukázat na krabici zezadu, o co budeme usilovat. Abyste teda věděli, že tady zrovna ne, na té druhé části, tamtý. Abyste věděli, jak vlastně ten šedý plast, bude vypadat. Nebo takhle, nebude vypadat asi úplně přesně takhle, protože tohle jsou profesionálové, kteří se tomu věnují hodně dlouhou dobu, ale pokusíme se, aby to takhle prostě vypadalo. Tak jo, to by bylo všechno, doufám, že se vám video líbilo, nezapomeňte like, odběr, sdílení a doufám, že vás tato případná série zaujme a budete chtít vidět víc. Tak, to je ode mě všechno, zatím se mějte a čus.